Starděcka, tady je Kohýňo. Vážené dámy a vážení pánové. 27.4. se v Prusinovicích uskuteční další ročník toho slavného závodu na horských kolech Rohálovská 50. Rohálovská 50 je legenda. Zdravím všechny účastníky Rohálovky z mistrovství světa v Östersundu. No, je to neuvěřitelná náhoda, že Rohálovskou 50 znám. Já bych velmi rád na tu rohatou 60, nebo jak se to jmenuje. My musíme jít šusem. Já bych chtěl k tomu závodu říct, že pravděpodobně se jezdí 50 km, protože 50 metrů na kolo mi přijde málo. Co myslím, že lidi, kteří jezdí na kole, jsou nemocní? Já na kole moc nejezdím, protože nejsem línej utrácet prachy za benzín. Jsem velmi spokojen s přípravou tohoto závodu. Tunda, Petr, Ivan, Martin, tady s klukama, už se na vás těšíme. Co tady nás bude ožralé? Zbole lásko nemej. Ahoj, makám, abych na Rohálovce stačil nejlepší. Trénujte, bude to 10. ročník. Takže doufám, že všichni přijdete. Já do toho teda nejdu. Já bych to kluci jel taky, ale u mě je ten problém, že Ivanka mi zamkla kolo, takže... Přijďte si zajezdit, přijďte si zazávodit. Tu Rohálovská 50K. Jděte do toho. Jeďte, hovora, jeďte. A nenechte toho. Když bude na Rohálovce ještě sníh, tak dorazím. Já, Franta Santa, Rohálovskou jedu po každé. Ahoj, my jsme Sapor Lesbies, těšíme se na vás na Rohálovský 50. Budeme tam. Rohálovská 50 je závod jako... Dělo! Tak nás zdraví.